Tak samozřejmě za město, nejenom já, jsem velmi rád, že v akci Piráti pro nemocnici se pokračuje i letos, protože myslím, že to je přesně ta akce, která má potenciál spojovat místní lidi a ukázat jim, že nemusíme možná všichni fandit hokeji nebo fotbalu nebo mít nějaký jiný aktivity, ale tohle je věc, která pomáhá prostoru, kde se všichni setkáváme a kde se možná nechcem setkávat úplně často, ale když už tam musíme být, tak si myslím, že nás tohle všechno spojuje a všichni bychom tam měli najít dostatečný komfort. A je skvělý, když organizace sportovní, ať už to jsou Piráti nebo někdo jiný, tak přispěje tomu, že pro nás všechny se někde zlepšuje prostředí.